zkusí prodat Japoncům Peugeota? Vždyť není Francouzů. Přátelé, představuji vám Kobru. Vůz speciálně upravený pro bezpečnost hostů přijíždějících do Sladké Francie. Karoserie z titanu, postranní multivýstuže odolné vůči všem kalibrům. Detektory střel vpředu, vzadu. Opláštění Phantom. Bezdušové gumy. Vůz je permanentně napojen na satelit Atlas a jeho možné ovládat z centrálního stanoviště. A nyní motor. Ninja! Pěkně vrní na V12. Motor V12. Dvojité turbo na hlasové ovládání. Maximální rychlost 320 za hodinu. A dojezd 900 kilometrů. Paříž, Marseille. Dva airbagy vpředu, dva airbagy vzadu. 4 po stranách, celkem tedy 8. Pro maximální ochranu. Dámy a pánové, vůz je jako sama Francie. Nezničitelný. Nedivte se, nastavení je teď super citlivý. Když je nastavený na normál, tak je normální.